pevnina. Bez... Tu vole. Hoří? Hoří? Ne. A? Hoří. Co se děje? Hoří. Hoří nám paluba, musíme pryč. Já taky. Tam si záchranný člun. Moje. Do prčic. Už nehořím. Hoří rychle. Hoří vrátka, honem. Ne, já jsem si tam dal loď. Schodím jí dolů. Ne, hoříme celý. Já nechci k lodi, já chci od lodi. Ujíždíme loď, my na chvíli. Musíme se dostat do vzdálenosti. Ty vado. Jak se to mohlo stát, nevíš, kdo to mohl udělat, byli jsme na lodi jenom my dva. Nebyl jsi to ty. Já byl na stožáru. Je pravda, že si občas zapálím doutníka, ale... že ty si dole zase v té strovně usnul. Ach jo, já zapálil loď. Ne! Srážka, ne! Co budeme dělat? Já nevím, teď nevím, k čemu mi je kompas. No, tak. Kompas. Jsem na pevnině. Já taky. To jo, ale já mám ještě loď. Ne! Naše jediný dřevo. Zničit loď, zničit krtka. No. To je pěkný průšvih. Stovky kilometrů od domova bez lodi. Budeme si muset postavit novou. No, musíme se nějak dostat dom, no. Ještě, že mám tenhle kompas. Víme kam? To je dobře. No, každopádně, bude to chtít začít nový život. Mně se nechce, tam to se mi líbil. Ach jo, ty Robin z nás si připadá jak tvůj pátek normálně, to je... No, milý pátku. No, a je to tady. No. Pojďme si najít jeskyni. Ach, jdeme no, teda. Stop. Nemám stop. Ovce, jsem se lekl, tyjo. Potřebujeme vlnu. Umři. Mám jednu vlnu. Mlátím jí kompasem. Mám další vlnu. Ještě jednu vlnu. Ty spát nepotřebuješ. Já jdu po hnědý ovci, drž. Zabij. Tyjo, tyhle dýně. Ty plajou šklivě. Jednu si vemu. Budeme pěstovat dýně? Dvě. No tak oni jsou takový strašidelný, budou odstrašovat. Tyjo, ta loď ještě furt dámhle v dálce hoří, tyjo. Já se ještě jenom podívat. Je to smutný, je to opravdu smutný. Určitě tam nějaký trosky zjevně budou, jak na to koukám. Takže si když tak pak můžeme skočit pro postel, která nehoří. To je fakt. Takže vlnu nepotřebujeme. Tyjo, naše kytička. Ne, Rosemary. To by bylo krásný jméno pro loď. Rosemary. To nebyla loď. Byla ta kytka. Já vím. Možná, že zachráníme i ty lampy, člověče, akorát, že... nechce se mi tam. No, každopádně se to noc teda nevydařilo. Fakt, díky Robinson, fakt, ty si bys měl odnaučit kouřit, ty. Tak jo. Vidím díru! Kde pak? Vidím díru, tady u mě. Tak, ale tohle když tak stlumíme, natáčíme ho teda. No jasně. Já myslím, že si uděláme nový svět a to je jedno, dobrý. Tady máme tamhle hořící loď, dobrý takhle právě. Tak bychom se mohli představit divákům. Tak jo, takže my jsme tady pro vás udělali takovou první scénu z hořící lodí, takový, ještě vám ji ukážu jednou. Ještě jednou hoří, tady jsem já. To je takhle ona, tak. A je to další Mulťák, tady s Robinsonem. Ahoj. To je on. Robinson, proto loď, proto tady budeme takový trosečníci, já jsem pátek výjimečně. Teda nemám skin černocha. Ale už Fimlar, a to spravíme ještě, neboj se. To se spraví. Takže my samozřejmě musíme si najít přístřešek, musíme začít nový život. Tradičně. Všechno nám zavřelo. Já mám taky pocit, že už jsme přepli do Mulťáku a ono být v Mulťáku, teda do survivalu a v noci v survivalu jako nic moc. Jo. No, ono nám začíná vycházet sluníčko přece. Tak máme akorát. Jo, houba. A vajíčko. Takže další vajíčko na stromě a houby, beru všecko. Tak, já můžu být rád, že nenatáčím já, protože v inventáři by mě hodně silně prozradil ten zapalovač. Aha, takže přece jenom jsi si zapaloval toho doutníka. No jo. Schořela mi celá várka indických doutníků. No, to je dobře, aspoň se odnaučíš kouřit. Tak já teda taky budu kopat nějaký dřevo, protože musím začít taky něco dělat, protože nemůžeme se spolíhat jenom na Robinsona, že jo? Přesně tak. Každopádně už nějaký plaňky mám, protože jsem rozbil loď. Já bych udělal workbench. No a jak si toto? Chceš se ti bydlet na skále? No chce se mi bydlet. No to je mi jasné. A teď tě vůbec nevidím, abych pravdu řekl. No, to je dobře. Pátek se ti ztratil v Chroští. Křovák jeden. Ale... Tak já vytvořím nástroje. Díra. Je tam láva, tam nejdu. Jo, ty jsi tady. Tak, já jdu teda udělat workbench. Nebo ty už si udělal. Workbench už je hotový, akorát, že jsem ho někam zašel. Tak kde je? Tamhle už ho vidím. Hele, železo. No, to je taky... Když se starám o jídlo, ty jo. Jaké zdrhne. Tak, udělám základ. Wooden pickaxe, kompas si teď zatím strčím do kapsy, protože ho nepotřebuju. Tak. Žečky 18 a 8 to je 26 bloků. 18 a 8 to je 26. No, dělám pro oba dva nástroje a pec, víš. O, ty jsi hodnej. A láva, sakryš. Jsem se tam skoro podíval. Tak a ještě jenom takový info pro diváky. Budeme teda dělat tu loď? Jakou loď? Co loď? No, novou loď si postavit. Novou loď? No samozřejmě, musíme se nějak dostat zase domů, že jo? To je pravda. Samozřejmě, jak tě znám, tak my si uděláme loď a ty ji zase spálíš. Samozřejmě, máme námět na druhou sérii. No, to je bezva. Už si udělal nějaký ten nástroje, chci to železo. Neboj se, už jdu na to, milý pátku. Ach jo, už je to tady. Pátek hloupý, Robinson tak krásný. Pátek pravda. Jo, to vyšlo. Tak, ne, nešlo, to je špatně, jak jsi to právě řekl. Tady máš krumpáček. No, že se zlomím, chci krumpáč. Tady máš lopatku, ne, krumpáč doma. Jo! Pátek krade rád. A meč, vrať mi když tak krumpáč, dík. Tak, jsem nedostal. Meč, tady máš meč. No to trvalo, tyjo, teda. No. Hádu si vykopat to železo, který si našel. Tak, já bych se pustil do nějakého obydlí, uděláme si chatku. Udělej si, co chceš, já si právě tady dělám železný náčiní. Dobrá. Skoro teda. Protože jsi krásně našel. Co děláš? Kopu kabel. Tak to by mě nenapadlo, ale proč? Na podlahu přeci. Jo, takhle, no já tady budu muset, no sakra. Mám takový dotaz, nemám nastavený server na Peaceful. Nemáš? No mám? Já nevím, protože my jsme tam přece natáčeli a nechtěli jsme, no nevím. No hele, teď je to stejně docela jedno, protože jedem, zkus nějak počekovat, jestli to neovlivní. To je pravda, ale tak počkej, chvíli nic nedělej, aby se diváci o nic neošidili, já to teda takhle pauznu. Jo, nehybej se tam. Tak, už jsme zpátky, už jsem to zase přenastavil, takže už by se nám tady měly spawnovat potvory, takže už to bude v pohodě. Teď už to bude pořádný. Podívat, jestli se to nějak povedlo. Teď už to bude pořádný Robinsonovo a Pátkovo dobrodružství. No, jasně. No, už vím, jak se to bude jmenovat, hele, že jo? Jestli bys, no to by se mohlo. Název první série Schořela nám loď. Jako série přímo, jo? No, série. Jsem si tak naivně myslel, že bychom těch dílů mohli mít víc. A tak to jo dílů, ale ty si řekl sérii, víš? Jo, ne, tak série, tak epizoda, jasně. Právě jak nevěděl úplně, no. Když tak teda, jestli to, já bych se věnoval chatičce, a ty bys mohl kopat zatím nějaký sluky. To se věnuju chatičce a už mám 16 železa. Vidíš to. No, jsem lepší kopáč, no. Takový dříč takzvaný. Já si tady vykopávám cobblestone. No jo, vlastně. Hele, mám tady creepera. Mám tady creepera! Pojď sem ty, těkavá potvoro. On jak to občas laguje, tak se dost blbě bojuje s creeperem teda. Dobrý. Pustil gunpowder? Ne. Parchant. Nepustil, je to šmejt. Tak. Tak já tady mám nějaký uhlí. Můžeme se rozsvítit. Je to tady takový celý rozmácený, teď asi víc, nic neuvidíte, protože fakt tady běhám v noci, tyjo, ve tmě jako blázen. Ale já jsem vlastně černoch, jsem pátik, že jo, takže já taky nejsem vidět, takže v pohodě, jako. Tak, no. Pardon, takýhle invektivy tady házíš, jo. No jistě. Tak co mám dělat, tyjo, jsem pátek, tyjo, jsem nechtěl, ale musím, tyjo. Já ti budu říkat otroku a budu ti přikazovat, co ty. No tak to je hezký teda. Takže, milí diváci, uvidíte, jak to vypadá u otroka. Teda u otrokáře, respektive. Tak. Počkej, já si musím nejdřív udělat světlo z toho koalu. Aby tady lidi viděli, že jo, samozřejmě. Už děláš pochodníčky? No, už je mám hotový. Tady rozsvěcuju krásně, děj si chatičku a... Já tady dělám průzkum díry. Základy jsou položeny. Položeny? Prosím tě, takhle se o ženách nemluví. Jo, položena, no co to je, tyjo? To je výraz. No, člověče, nevím, jak dlouho tady hodláme strávit, nebo jakou dobu, ale bez ženských to bude dost tvrdý. No takhle, jsem tvůj otrok, ale nebude se mi to líbit. Je fakt, že já nevím to, Robinson, z jakého je to období 1800? No, tak nějak, něco? No. Ale tak to už nevím, jestli... No, to ne, ale tak když je nouze, že jo? No tak jasně, no. Nikdo se o tom nedozví, jasný? Přesně. No jasně, nikdo vůbec. Uvidíme, tak, kolik jasný. Tady bude zhlídnutí a podle toho, tyjo. Když tak máme ovce. Když tak... To je pravda. Když tak máme ovce, to se řekl hezky. To jako, no to bylo hezký teda, no. Jako ovce, pecka. Tak, já bych potřeboval ten workbench, ale nevím, uděláme nový. Tyjo, no pátkovi se dá říct, tyjo. Pátek tady má, tyjo, na týden železa, tyjo. Kolik už máš? Aspoň tak? To ne, ale 24 tak plus 22 uhlí. Nekecej, já těž. Aha, mlčím. Nebo dostaneš večeři. Ale počkej, ty jsi moc daleko a nevíš, co dělám, takže by si měl se stát za zádama a bičovat mě. Ano, tady mám čas. Ještě jsem si neudělal prut. Až budu mít prut, tak tě budu bičovat. Ne! Mám vyplý PVPko. Že se prutem ne, já myslím nahazovat na tebe ten háček. No dítě, ono to zabíjí. Aha. Dobrá, to je dobře, to je dobrý vědět. Takhle jsem to zkoušel v té mý druhé sérii a právě jsem takhle tyho killil kočku. Ocelota, ne? No, já už jsem měl kočku. Jo, vlastně jo, ona se pak předělá na kočku, nebo on. Tyjo, no tady to železa je, tyjo, a teď čekám, že umřu. Člověče, ta loď ještě pořád hoří. Ne. Jo, ještě pořád. No, vidíte, jak byla dobrá ta loď, ještě furt drží, tyjo. Ještě furt bychom to stihli, kdybych nebyl šikovnej a neskočil do ohně, tak bych ještě nemusel být ani zapálený třeba. To je ono. Tak, já teda... Třeba zmínka o tom, kdo loď vyráběl, ne, že bych se chtěl nějak kasat. Tak samozřejmě tu loď jsem celou vyráběl já, že jo. Jasné. Ale... ne, já jsem na ní neudělal teda vůbec nic. Ani na tom intru v podstatě, to všechno udělal tady Robinson. Teda to svý vlastní iniciativy. Chvalovatele. Jo, takže... Určitě nechci být. Jo, takže jako... On to chtěl, tak zkrátka. Jo, jasně, no, teď se cítím dobře už. Já se bych mohl dělat parkourový mapy, když vidím, co jsem právě skočil, tyjo. To mě taky napadlo, to dělám na tom Adventure, tyjo. Tak až budeš mít někoho s kým hrát, tak mi řekni. Celý koncept je jako o astéckém pokledu, je to džungli. Astécké, jo. No, každopádně teď bude tady menší problém, že musím najít cestu, a už jsem ji našel. No. Tady je světlo, to je dobrý. Tak tady to vykopu, protože to je železo. Tak, mám 51 železa. Tak to je super, to jsi skvělý otrok, dneska tě nechám bejt. Hele, a našel jsem průrvu. Průrvu? V té díře, no, ještě jako bonus. Tam myslíš, kráter. Jo, Kostě, on je tady kostlivec, pomoc! A pátek ti umře. Já si najdu novýho. Pátek asi zkusí rohovou taktiku, kterou vymyslel Fimlar. Najdu džungli, pacha. Copyright. Jo, no tak já jsem Fimlar, teda teď jsem pátek momentálně, ale... Jsi pátek. Já jsem pátek po celý týden, tyjo. Ha, skychata. Jdu se skovat. Tak. Každopádně já jdu teda tavit to železo, který tu je. Aha, tak uděláme ještě jednu pec. Bych nasklovíš. To mě to jedno, ty jsi šéf, já jenom nosím, já jenom kopu. To je fakt. Já jenom kopu. Kolik máš vlny, prosím tebe? 2. Já 1, takže spíš na zemi dneska. Je tam hodně aspoň deku. Máš, kolik je toho uhlí? Asi půlku pučím do druhý pece. To je... beru si z toho železo. Tak počkej, já jdu ještě pokylit pár ovcí a Kostě bacha na něj. Zmlátit. Mám jablíčko. Jako z kostlivce? Ne, z kostlivce ze stromu. No, ze stromu. Já jsem se tady věnoval pořádní práci a pokácel jsem. Aha, jasně, a já jsem dělal nic, že jo, mezi tím. Jistě. No, to víš, jo, já si vezmu tady železný meč, mám krumpáč a jdu kopat zase ty vlasy. Jinak tak poslouchám Robinson. Diváky, aby tak nějak pochopili ty invektivy a ty... No jasně, a ty věci, jak tady zkrátka fungujou, no. Jednoduše. Mohli zmínit, že nejsme tak úplně náhodně, jsme se nesešli, že už se pár let známe. No, dost tak pár let ne, asi 16. Asi 16. Takže, no jako... Člověče, kostlivců je tady mraků. To je dobře, kostlivců je tady jak mraků, já je mám vyplý, takže já je nevím. Super. Mě teďka bouchnul za... Pavouk! Jdu ti proprut, šéfe. Respektive ti jdu pro vlasec na něj. Jo, vidíš, to je super. Potřeboval bych 2, že jo? Ale ta loď už přestala hořet a je tam taková divná kostra, jako. Jde po tobě, jdu tě zachránit. Uáááá. Ne, ve vodě s nima nebojuju, to se bojím. Ne. Nic příjemného. Zavři. Ať nám sem žádný spider nevleze. Může furt. Zatím ne. Jak to? Teď no. má tady úplně otevřenou střechu. Už má peška, uděláme si střechu. Teď nám sem neprší kurva creeper, teda pardon za slovník. A ten to se občas stane. Ale už se mi několikrát stalo, že jsem si to je tenhle creeper? No, ne, no, vlastně tohle. Že jsem si postavil krásnou chatičku, přišel creeper a moc ho to nezajímal. No to je pravda, ale já mám hlad docela, jsem ti chtěl říct. Já dám péct maso. Mám 8 steaků. A já mám tady jednoho kostlivce. Au! Ne, tak já mám 3 vlny, v pohodě. Au, po mě obešel. Z druhé strany, než jsem očekal. Ne. Pátek ti umře. Ne, nechte mě. Ne, au, do zadku. Ne. Pust mě dovnitř. Au. Dobře ty. Ne, pomoc! Já chci jídlo. Jídlo je tady. Kde? Všechno chci. Jo. Musíš nakrmit svýho otroka. Tak. Zvládl jsem to krásně. Chtěl by to ještě druhou postel. Dáme je vedle sebe, ať se dostaneme k tomu, k čemu jsme chtěli. Ne. Piky nechci, radši budu spát na zemi. Tady ještě není, ty si neudělal moc toho skla. No protože ho ten creeper rozbouchal, a tady ho máš na zemi. A co s tím mám jako dělat? No. No fakt otrok tohle, to je... Hele, já tady dělám střechu. Ty zasluješ okno, tyjo. Ale tak fofra, ale... Co je ti zima? Co já si to vůbec tady dovoluju, tyjo, na Robinsona. To je fakt. Tak, co tady máme, nějaký očičko, dýně... Tady saplinky, jídlo se beru sebou. Kompas, ten je životně důležitý, ten tady musí zůstat. Ten jo. Znám se. Tak zavřu dveře pro jistotu a jdu zase kopat. Hele, expík, ňam. Kolikátej máš level, Robinsone? Já mám druhý čeče. Creeper, umře. Bych si mohl poenchantit nějakou zbraní, ale nemáme knihovnu a enchantící stoleče. Já si spíš myslím, že je větší problém, že nemáme diamant. To je taky pravda. Bez diamantu není to, jak se to jmenuje? Prča. Ne, prča. Ten černý šutr, obsidian. Jo, obsík, no. Ale není... on se dá udělat. Jo, i tím železným, ale trvá to. No, železným nejde vykopat, ale on vykopat jako nej... já jsem říkal, blbě spadnu. Ne, jde to sem. Fuj, nic tu není naštěstí. No nic, už se mi tady moc nelíbí. Slyším tady pavouky. No jo. Pryč. To ty slyšíš věcí pořád taky. No já jsem strašný, ty. To tady dolů ještě můžu jít. To jsem zabarikádoval já, jo, to není ten, to není dungeon, to jsem zabarikádoval. No, to zbyl ty. Tak, já jsem musím podívat ještě, kam by se dalo jít teda. No, tak asi to budu muset jít vykopat a jdu se podívat dál, všechno zničím. Tady byly nějaký ale šmejdi, co si pamatuju. Tak zběžně. To je hezky, jak tady teče všude ta voda, no tam mě štve. Tak. Pro diváky buďte rádi, že nemáte přímý přenos zvuků, který se tady ozývají, to. Asi nic moc, co? Ty ke stáří si to nechám pro sebe. No, ke stáří, zas tak moc ne. No, trošku jo. Tak, uhlíčko. Tak. No tak napadlo, ty si budeš dělat kanál na YouTubeku, nebo nebudeš? Kanál, člověče, myslíš kvůli těm adventure mapám, jo? No myslím tak jak celkově, když gamesíš, víš, tak. Ale jo, tak já přes to natáčení moc nejsem jako z vlastní iniciativy. Ty jo, škoda. Sakra. No jak chceš, vím, to jedno toká, jenom tak nějak jako kdyby. Třeba tak lidi se chtěli podívat, proti... že jo? Já vím, já teďka mám trošku jiný starosti, abych ti řekl pravdu. A je. Tři pavouky, creepera a... Jo, takhle. Tak to jo, tak to jo. Ale zvládnul jsem to. Bravo, tak já tady někam jdu, vymprtkám teda. No, tak to jsem se dostal krásně, ale... Vůbec nevím, kde jsem. Lidi, pomozte mi. Oha! Ty jsi suchu, ty jsi v podzemí, ale ono stavět chatu o půlnoci není nic moc dobrýho. To. Ale už skoro bude. Kde je ten kostlivec? Wow, on je nahoře! Co vyprt nade mnou, šmej? Co to vůbec může dovolit? Jo, to je ta průrva totiž. A ono tady ústí do spousty jiných malých dírek. Zombík! Čau bombíku! O, tři bombíci. Bombík číslo 1. Zemřel. Bombík číslo 2. Umře. Au! A teď umře pátek. Au! Ne, nechte mě. Zombíci, krejte mě před jeho střely. Spadni dolů, ty kostlivče. Člověče, co ty tam vyvládí? To je úplně neskutečný, tady se úplně mě slítávají bordeláci. Bordeláci, jo. Creeper na mě kouká. Tak to radši ani nechci vidět, co tam děláš. No, to je to takový zlý se mnou. Tak co tady? Tady se můžu dostat dál, můžu, to není dobrý. Ty máš ty torče u sebe, viď? Ale možná už je nikdy nenajdu. To je trošku prší a střecha je hotová. To jo, super, nenavlhne tě postel a mě nenavlhne zem. To je pravda. Dneska máš ještě štěstí. Dneska ještě jo, odře kopu. A ty máš dvě vlny? Už nemám žádnou vlnu. Já teď momentálně ani nevím, kde jsem, na tož abych měl vlnu. Tady uhlí. Takže už vím, kde jsem, že jo? Jsem někde na místě, kde je uhlí. Tak. Pak se necháme překvapit, co tam Robinson nahoře vyvádí teda. Náhodou už mám postavenou chatičku. Uvidíme, co tam vykutí. Ale, to je zkratka. Taková smrtící zkratka, ale. Tak, tady musím nahoru, že jo? Creeper! Ne, běž ode mě, nebuď blbej, ne, aaa. Tak, Tyjo, to je zase něco tohleto, že já vůbec sem lezu dolů, tyjo, fakt, Robinson, díky. Já jsem tě tam neposlal. Ne, vůbec, určitě jo. Řekl jsem, ať něco nakopeš, nikdo ti neříkal, ať lezeš za lávou s zombíkama, tyjo, creeprama. To je vztahovačný člověk, tyjo. Stávačnej člověk asi zabije Robinsona ve spánku. Ještě měl lepší otroky teda. Jo, to je hezký, no. Ale nezachránil jsi mi život. Tam máš zachraňovat ty mě, teda nechci ti otočit. No to ne teda. Wow, parkour mapy, jo, tak to bych mohl úplně v pohodě, ty. Na to koukám, ty, abych byl super, ty, parkourista. Teda ne jako v reálném životě, ale tady. V reálném životě by mi to asi moc nešlo. Tak já se musím zkusit nějak vrátit, už toho mám spousty, ty jo. A nevím kudy, tudy jsem asi nešel, je tu tma a zima. Co máš všechno v inventáři? V inventáři 9 železa, 25 koalů, nějaký ještě 13 hotovýho železa, to jsem ti ukradl z pece. To jsi tam mohl nechat, ty jo, ještě. Ne, nemohl, chtěl bych ses mě vážil. Dobře, tak ode dneška já si tě teda začnu trošku víc vážit. Jo, budu vážit jako o 13 železa víc, víš. Důkaz své úcty, tě nechám spát v posteli dneska. O, a ty budeš na zemi, nebo jsi šel pro ovce? Ne, zatím budu na zemi. O. Já tady furt slyším ty bordeláky, ty jo, největší je zombík. No, pět ono. Já zase někam vléz, a kam nevím, ale. Jak dlouho natáčíme, nevíš. Kde to jsem? Zlato vidím, ale. Zlato? Máš kompáč? Pouvej. Mám, ale je fakt daleko to zlato. Jo, jo. Jseš otrok. Nejdu tam, nejdu tam. Nejdu. Nejdu tam, já chci domů, já chci nejdřív zjistit, kudy se tam pak když tak vrátím, jako. To je pro mě teď docela důležitější. Je škoda tady, tyjo, vyhořet na nějakým, tyjo, tom, že jenom já jsem furt chtěl kopat, teda ty si chtěla, abych furt kopála. Tak, jen to svět na mě všechno. Všecko, všecko. Nic nezbyde. Tak, každopádně zase, jako je u mě zvykem, nevím, jak dlouho nahrávám, to znamená, že nevím, jak bude ten díl dlouhý a típnu, až se mi to bude líbit. Přesně tak. Tak, teď musím najít cestu pryč. Voda, jo, já už vím, kde jsem, jo. Spawner! Spawner! Pavoučí! Ne, nech mě, musím vzít. Meč do ruky, ne gunpowder. Mám stringy, haha. Ne, nechci. Našel jsem spawner. Spawner na co? Pavouku. To je dobrý, to mohla být dobrá farma. Tak, našel jsem kakaový boby. To je hezký. Obilí, redstone, chleba, sedlo, iron. Další věc. Dva kyblíky. Redstone, chleba a sedlo. Redstone, chleba, sedlo. Redstone to ještě tak nějak ničemu, ale sakra. Aha. Tak já jdu po těch zjistil, Robinson? Zjistil jsem, že jsem kopal a spadl jsem do tunelu, který si nejspíš vytvořil, neboť jsou zde tvoje pochodně. Tady jsi nechal uhlí. Já nekopu úplně všecko, jako. A já chcípnu v rukou creepera, ne. Pátek přežil svého pána, to znamená, že teď ty si Pátek. Tak fajn. Tak to už špatně. Ne, ty musíš být Robinson, ty se tak jmenuješ. Přesně. Ale tak role si prohodit můžeme, já se do toho dangu taky na chvíli podívám. Ne, tak jo. Ale jestli je tam obilí, tak mě napadlo založit si kravín nebo prasín, teda vepřín. Prasín, to je hezký. A založíme si třeba prasín. Prasín. Jenže, tak já zkusím najít nějaký sídy, ať můžeme pěstovat. Bone meal kosti máme, takže vypěstujeme něco rychle. Já když tak mám ještě taky u sebe nějaký. Já mám u sebe 6 bone mealů, když tak. Takže mám 2 kostičky. A ten dungeon je moc hezký, mohli bychom tady začít bydlet a udělat si stůl ze spawneru. Stůl ze spawneru. Beru nahoru truhly. Spawner se nedá přenášet, víš? Spawner se nedá přenášet, no. Nijak. To je škoda. Tak tady to zabarikádu, já tady tu vodu nechci zkrátka. Víte, jak já mám odpor k vodě. Fuj, hygiena. Ale tady zase to někam někde svítí. Tady už jsem byl, nebo co? No, jdem se tam podívat, jestli jsem tam byl. Byl a vím, kde jsme. Super, to je propletený tohle. Já jsem teda tady našel pár seedů. Akorát chtěl by to kyblíček, člověče, ty jsi nechával. No, já mám 2 kyblíčky. Jo, vlastně jo, dank. Super. Už tam jdu nahoru. Hodnej pátek, tady je přetavený železo, 33 kg. Hele, tady vidím prut. Jo, to je... To jsou moje ostatky. Člověče, já mám 7 kostí. Fakt, tady v kostích mám trošku, tady v kostích, fuj, tady v těle mám trošku víc. Proč jsi z toho neudělal svítil, ne? Svítilný, no, potom. Tak každopádně. Je, tady je hezky. Viď? Tak, já ti budu házet věci. Takže, kosti, 2. Šípy, 2. Ne, já to skákám do té truhly. Asi tak. Tak, tady to také naházím. Uděláme v tom pořádek jindy. Co už všechno máme? Železo nám přetavit. Tak. Tadyhle by mělo být pečený masíčko, to už je. Upečený masíčko, No jo, všechno moje. No, takže... Tak asi já nevím, tak já bych to tady teď tipnul asi, hele. Tak nějak venku prší, je hnusně, mně se nikam nechce, takže se budeme asi spát a budeme se věnovat. Přesně tak, tyjo. Přesně, ovce jsme, já zase... ovce jsme nenašli, takže se připrav, no. Moment. Tohle je furt měkčí, tyjo, než nějaká... Jo, to je fakt. Takže já si lehnu asi takhle sem. Tak jo. Dobrá. Takže... My oba vám děkujeme, že jste sledovali tuto epizodu tohohle mulťákovýho dílu. Doufám, že se vám líbil. Uvidíme můžeme společně doufat v další neuvěřitelná dobrodružství Robinsona. Jo. A Pátka, to jsem já teda. No a Fimlara, no teda. Fimlar, else known as, čili AK, neboli Pátek. Přesně tak, ještě tady jenom vylepším. Tak to ještě chci vidět. Sesle. Tak. Tak jo, děkujeme, mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a Robinson. No a uvidíme se v příští epizodě. Přesně tak. Čau. Pa.